je to úplně jedno. Všichni jste vítězové, protože jste se zvedli z kauče a šli do toho. 13. hodina nám pomaličko vysvětlí. Užijte si dnešní parádní a účastní závod, parádní účastné počasí. My máme vedro, prostě ideální běžecké podmínky. Za pár okamžiků se rozve 10 a pak už to bude rychle. Nastartujte sportesty. A chci stěšit taky fanoušky, jak moc vy fandíte, ukažte se! 800 metrů dálku se postavilo na 10-kilometrovou distanci. 8, 7, 6, Dobrý čas!